Transparentní politika versus důvěrná data. Pirátská politika je být co nejvíce transparentní, zveřejňovat to, co zveřejnit můžeme. Na druhou stranu jsou tu oprávněné zájmy lidí, o nichž data a informace zveřejňujeme. Zkusím ukázat způsob, jak si informace, s kterýma přicházíme do styku, rozstřídit a jak se rozhodnout, co zveřejnit můžeme, co musíme začernit a na co si dát pozor. Nejlépe se to ukazuje na špatných příkladech, takže si dáme jeden špatný příklad na začátek. Něco, co je zjevně špatně, když vyjde v novinách v tomto stavu. Když si to přečtete, tak vidíte, že by se vám takhle nelíbilo být paní Jechovou, že o vás někdo píše. Navíc tady máme určité náznaky mezi řádků z toho, že zastupitelský klub není jednotný, to znamená někdo práskl své kamarády nebo kolegy z koalice a vynáší informace ven, což můžete chtít jako jeho kolega omezit nějakým NDAčkem, později si povíme, jestli to má nebo nemá smysl. Ale každopádně na téhle věci si můžeme ukázat první věc, jak můžete postupovat při rozhodování o zveřejnění informací. Tohle není jedna informace. To je množství různých drobných informací, které jsou spojeny do jednoho řádku. Pojďme si říct, které tam jsou. Že koalice chce nominovat paní Jechovou do pozice vedoucí komise, to je informace jedna. Další. Datum narození paní Jechové, další. Bydliště, další. Finanční informace, odměna. Na co jsem zapomněl? Fotografie, děkuju pěkně. Pátá. A to napráskání, že nejmenovaný zdroj napráskal ty, řekněme, že je to taky informace. Šestá. Ještě něco jsem zapomněl? Ještě jedno tam je. Sympatizantka zelených. Sedm informací. Lidských tam myslím není v tomto smyšleném příkladu. Takže s tou informací nenakládáme jako s celkem, ale nakládáme s jednotlivými kousky. A každý ten kousek, když vám doteče do hlavy, tak se s tím musíte rozhodnout, co s ním provedete. Zveřejnit s plnou slávou, anebo ho nezveřejňovat, to znamená v té výsledné zprávě vyškrtat, začernit, nahradit nějakou jemnější formulací. Uložit si pro pozdější použití, třeba, že bych vydíral paní Jechovou, nebo tak. A při tomto rozhodování musíme dbát věcí, které jsou základní. Etika nade vším, samozřejmě. Otočme mapu a podívejme se, kdybych já byl paní Jechová. Líbilo by se mi, že se o mě někdo takhle tak vyjadřuje, to je důležité. A to často není postižené zákony. Etika je důležitá. Pochopitelně GDPR, to znamená osobnostní práva paní Jechové. Pochopitelně NDA, pokud ho máte podepsané, čili Non-Disclosure Agreement, dohoda o důvěrnosti nebo neprozrazení. Tu a tam můžou být ve hře i práva autorská a tu a tam se najdou i další zákony, které nejsou předmětem téhle krátké přednášky. Aby jsme s těmi informacemi vůbec mohli pracovat, protože nemůžeme si stanovit 1001 pravidel, nejjednodušší cesta je si je rozstřídit do nějakých kategorií. Rozdělil jsem je na 6 kategorií, rozhodně to není vyčerpávající seznam, takže když vás napadne ještě nějaká další, tak ji tam velice rád doplním. Takže těch 7 informací jsme tam měli, pojďme si je rozstřídit. Pochopitelně bydliště paní Jechové je osobní informace, datum narození paní Jechové je osobní informace, obrázek. Fotografie, osobní informace. A co když tam dala paní Jechová, dám tam nějakou informační obrázek, třeba o mládeži, skateboardu. Padá nám to doděl podléhajících autorského zákona, doděl copyrightovaných. Takže to máme. 3. Samotný fakt, že se koalice se Zelených a Pirátů na něčem dohodla a že to jako kdyby jako jeden člen Pirátů práskám novinám. Co to je za informace? Jakého druhu? Politická tajnost. Politická tajnost. Výše platu navrhovaného. Obchodní finanční, které dnes jsme tam ještě měli.
to, že je příslušnice nebo sympatizantka nějaký strany, to je citlivý? To je citlivá, přesně tak, spadá pod GDPR a je to citlivá, je tam rozdíl mezi osobními a citlivými informacemi. A ještě jsme tam měli jednu a tu už jsem zapomněl, vzpomene si někdo. Bydliště patrně, takže osobní. Myslím, že vyznání. Vyznání jsme tam neměli, měli jsme tam tu sympatizantku zelených, která je citlivá. Takže osobní a citlivé údaje, ty jsou, myslím si, jasné. Příklad obchodních finančních tam také máme, kdyby tam byla nějaká, řekněme, zainteresovaná firma, tak tam můžou mít i peníze v tom. Těch 20 tisíc by byly asi spíše open data, ne? Jakože to, že někdo dostává peníze, asi... Těžko říct, já bych to považoval spíš za finanční informace, protože je to přece jenom... Zase vám skočím, že si trošku seknete v té klasifikaci, jak se jim neděje. Může být. Řekněme, že tohle je hraniční, nejsem si úplně jist. Co jsme tam neměli, je úřední dílo. Kdybych tu informaci pouštěnou do novin chtěl doplnit o nějaký seznam zločinnosti mládeže ve městě Horní Dolní, který zpracoval úřad, tak to je úřední dílo. Něco, co vyrobil úředník za peníze nás daňových poplatníků. Dílo copyrightované už jsme si řekli. Open data, to jsou nejrůznější formy statistik ve smyslu, třeba jízdní řády jsou open data, nebo z registr poskytovatelů sociálních služeb může být open data, tyto věci. Politické tajnosti jsme tam také měli, no a technické tajnosti, ty v té zprávě fiktivní nebyly, ale technická tajnost může být typicky příkladem. Tak heslo k serveru, když si jako krajské sdružení pořídíte svůj vlastní server, na kterém poběží webové stránky a přijde vám od toho, kdo vám ho zprovoznil heslo, tak to je technická tajnost. Když vám přijde konfigurace, všechny ty nejrůznější IP adresy a tak podobně, to je také technická tajnost. Takže vidíme příklady těch šesti kategorií a pojďme si říct, co s kterou dělat můžeme a co s kterou dělat nemůžeme z hlediska zveřejnění. Nejjednodušší jsou open data. Když máte otevřené datové zdroje, tak většinou si s nimi můžete dělat, co chcete a většinou jedinou podmínkou je dodržet jakousi licenci ve smyslu zmínění toho, odkud ta data máte. Typicky Český statistický úřad poskytuje tuny a tuny statistik a když si rozkliknete dole odkaz podmínky použití dat, tak chtějí po vás, když budete vytvářet tiskovou zprávu nebo jiný výstup, ať jenom zmíníte, že tuto a tuto statistiku jste získali z ČSU. Další jednoduchá kategorie jsou úřední díla. Úřední dílo nepodléhá zákonu autorskému a můžete ho opět použít, jak chcete. Díla copyrightovaná, to znamená ilustrační obrázky, s těmi je to komplikovanější, protože podléhají pochopitelně autorskému zákonu. Já se tím řídit nemusím, tady v přednášce můžu použít obrázek, který je nějakým způsobem copyrightovaný, protože pro nekomerční výuku to použít lze. Vy pokud si dáte ilustrační obrázek dvou teenagerů dovádějících na skateboardech, tak se musíte podívat, pod jakou licencí ho autor, čili fotograf, poskytuje. Licence je právní ujednání mezi uživatelem obrázku a mezi jeho autorem, abyste nemuseli číst právní činu, dělí se ty licence do několika typických kategorií ve smyslu Creative Commons. Jinými slovy, když si nějaký ilustrační obrázek na internetu hledáte, tak se podívejte na Google, na záložku volby použití, nebo jak se to jmenuje, kde si můžete rozstřídit obrázky, s kterými můžete dál pracovat, ke kterým autor dal právo ke zveřejnění a se kterými pracovat nemůžete. Protože Piráti by měli jít příkladem v ochraně autorských práv, tak prosím nepoužívat copyrightovaná díla, aniž by byla k tomu licence. Takže to mám tyto dvě kategorie, které jsou jednoduché. Další poměrně jednoduchá kategorie jsou politické tajnosti. Představme si, že máte v zastupitelském klubu podepsané NDAčko, že nikdo z vás nevynese ven nic, co se týká jednání v koalici pod pokutou 10 000 korun za každé jednotlivé porušení smlouvy. Situace je jednoduchá, nic takového neexistuje. Vy jako zastupitel se vždycky můžete odkázat na listinu základních práv a svobod, na právo svobody projevu, což je norma vyšší právní síly. Dříve narození si možná pamatují strany, které zkoušely svým členům dávat směnky a podobné finty. Nikdy to nefungovalo. Jiný způsob, jak si zajistit nějakou diskrétnost, je prostě vzájemná loajalita.
a důvěra, takže politické tajnosti jako takové nejsou a vy máte právo zveřejnit informaci z koalice, která se vám nelíbí. Nechávám si ty osobní a citlivé údaje na závěr. Obchodní a finanční přeskočím také, ne, že by to bylo jednoduché, to je napak složité téma, nášlapné miny na každém rohu, když už se bude jednat o investici v řádu 100 milionů, tak budete mít podepsané NDAčka. Přeskakuju to, protože tomu jednoduše a dobře nerozumím, takže když se od vás dozvím nějakou informaci, rádi doplním to příští verze tohle školení. Technické tajnosti. S tím se možná dostanete do styku, jak jsem říkal, když budete třeba zařizovat pro své sdružení nějaký server. To je z mého oboru a tady vás poprosím, zacházejte s tím s maximální paranojou a s maximální nedůvěrou s tím, komu ty informace strkáte. Jednak se můžete naběhnout na velký průšvih, když se vám někdo dostane na server. Není to jenom o tom, že vám třeba znefunkční webové stránky, ale může tam klidně dát škodlivý kód, který bude z vašeho serveru napadat jiné počítače. A představte si titulek z pirátského serveru, byly napadeny bankovní účty důchodců. To by se lepilo velice špatně, velice dlouho. Takže opatrně s tímto. Zároveň nesnažte se, pokud tomu nerozumíte, rozhodovat o tom, která informace je důležitá v technických třeba heslech serveru a která důležitá není. Konfigurace nějakého programu, co tam je. Dobrý hacker, a tady už se dostávám opravdu do paranoidní fáze, když někdo vás bude chtít napadnout, tak si z kousku těch informací může poskládat docela slušný most k vašemu počítači. Takže tolik technické tajnosti, pokud jste ten u vás, kdo je má na starosti, tak se k tomu chovejte opravdu jako k velmi nepříjemné plechovce čajů. Tak je důležitý, jak to uchovávat a jakým způsobem to předávat, aby třeba, nevím, se to neposlalo mailem někomu a podobně, případně, aby se, neslo posílalo jinýma kanálem. Přesně tak. Já se k tomu dostanu trošičku dál počítačové bezpečnosti, jestli si to pak ještě připomeneme, protože to posílání jmen hesel různými kanály, to je velmi dobrá připomínka. Tak, poslední kategorie, která nám na tenhle vyčerpávajícím slajdu zbývá, jsou osobní a citlivé informace. Ty je podle GDPR nutno posuzovat v kontextu. V kontextu té zprávy, kterou chcete dát. To znamená, už tady zaznělo, že to, že je paní sympatizantka zelených, je citlivá informace. S tou byste neměli vůbec nic dělat, ale v kontextu, kdy převáží veřejný zájem, tak ji zveřejnit můžete a zpracovávat. A teď, co je veřejný zájem? Když jde paní Jechová do komise pro mládež, je veřejným zájmem, aby veřejnost věděla, že je sympatizantkou zelených? Jo, ne? Spíš ne asi. Je to fluidní, není to úplně jasné. Za to, když už bude paní Jechová zastupitelkou za zelené, tak je to jednoznačně veřejný zájem, protože vy jako občan máte právo vidět, kdo zasedá v radě a jestli prostě jakého je ne vyznání, ale politické příslušnosti nebo sympatizace. To samé se týká těch osobních údajů. Tam opět rozhoduje veřejný zájem, zda převáží nad ochranou osobnosti. To znamená, kdyby si paní Jechová kupovala byt, tak zřejmě její jméno bychom uvádět neměli, protože není veřejným zájmem vědět, jestli si byt chce koupit paní Jechová nebo paní Nováková. Když už jde do nějaké rady nebo do nějaké komise, tak veřejným zájmem je vědět přece, kdo tam sedí, takže jméno zveřejnit můžeme. Byt, tam je to jednoznačné, nikdo nepotřebuje vidět, jaké má paní Jechová bydliště kvůli tomu, že bude zasedat v radě. No a co datum narození? A co když jo, protože její narodila se v roce 22, skoro 100 let a bude šéfovat mládeži v Dvorní Dolní u nás? Jo nebo ne? Já nevím. Datum narození a věk. Záleží na velikosti ty obce taky. Záleží na velikosti ty obce. Jak běžné je příjmení ty paní? Téměř 100 letá paní Jechová, přesně tak. Zase etika, otočme mapu. Postarší dáma, nebo seniorka, nebo tak něco, jo? Všem je známá. Všem známá, ano. Známá firma. Čili vidíme, že tam není jednoznačné hledisko. Vždycky musíme hledět k tomu, o čem celá ta zpráva je a kde ten veřejný zájem leží a běží. Tak. K tomuto slajdu nějaké dotazy, než se přesunu na další?
Pojďme dál. Sestavili jsme tiskovou zprávu a můžeme s ní na veřejnost. Co s ní provedeme? Máme zhruba tři možnosti. Buď to ji s plnou parádou vybalíme na Facebooku, v novinách, v televizi, kde máme přístup. Druhá možnost je přesně opačná. Řekneme ji v kuloárech, to znamená v klubu několika známých v našem zastupitelském klubu, kde si všichni navzájem věříme. No a pak je něco mezi. Budu chtít sehnat politickou podporu, takže kromě klubu to ještě pošlu tamtomu a půlce celostátního fóra pirátského, třeba když se dostanu sem seznam. Ta první možnost je celkem jednoznačná, k tomu není nic, prostě už jsme se jednou rozhodli, zveřejníme a šup. Co se týče kuloárů, tam dochází podle mne, ale nemáme tu Lukáš, aby mě opravil, k zajímavé věci, že je tam rozdíl mezi informacemi podle GDPR a informacemi podle NDA. Vysvětlím. Když v zastupitelském klubu vám, kterým věřím, řeknu, že paní Jechová se narodila 30. února 1922 a vy to vynesete dál, tak jste to byli vy, kdo to vynesl, vaše odpovědnost. Ale když prozradím něco, kde jsem vázan mlčenlivostí, NDAčkem, vám, že prostě tu paní Jechovou sponzoruje firma Metrostav nebo jiný stav, který jí zaplatí 500 milionů za to, že tam bude sedět nějakou takovou bláznivost a mám podepsané NDAčko, tak jsem to byl já, kdo to prozradil. A vy to NDAčko podepsané nemáte. Takže tam je velký rozdíl mezi informacemi, které spadají pod NDA a mezi informacemi, které spadají pod GDPR. Takže pozor na to i v kuloárech. No a něco mezi, to znamená, že to prostě pošlu lidem, které mám ve svém mailovém seznamu. V praxi to znamená, že se k té informaci musím chovat tak, jak kdybych ji zveřejňoval úplně, protože i když tam napíšu důvěrná velkým písmem, tak se stejně najde někdo, kdo to přehlédne, nebo kdo mě prostě bude chtít udělat zlé a zveřejní to dál, takže to jde. Tam se k tomu chovat jako k veřejné informaci. Ještě na fóru upozornil Vojta Pikal na to, že když budete obesílat celostátní fórum, tak je to spamování a spamování je nemorální, nemravné, zakázané, vnitřní předpisy pirátů a vůbec odsouzení hodné, s čímž nelze než souhlasit. Rozdíl mezi spamem a tím, že to pošlu dvěma třema známým, které mám mailistu, je právě v tom množství. Když to pošlu dvěma třema lidem, je to OK, když to pošlu 300, OK to není a někde mezi leží ta hranice, kde je to ještě akceptovatelné. Hlavně se to vyžádané nebo nevyžádané. Ano, technicky za to je to o tom, jestli je to vyžádané nebo nevyžádané, přesně jestli jste vynaložil nějakou finanční náklad v souvislosti s tím, že vám ta informace přišla. To bylo, myslím, původní definice toho spamu, ale nejsem si úplně jist. Takže tolik k tomu, kam tu informaci šíříme. Když se podíváme zpátky, tak při analýze té informace a při tvorbě toho konečného sdělení musíme zvažovat i to hledisko, komu to dáme. No, máme informaci rozstříděnou, zveřejněnou, pustili jsme to do novin a když jsme to udělali správně, můžeme jít klidně spát. A když jsme to neudělali správně, nastupují sankce. Paní Jechová si stěžuje, podá na nás trestní oznámení, občanskoprávní žalobu. Stěžuje si kolega, že jsme porušili NDAčko, vynášíme informace ze zastupitelského klubu a mává nám nad hlavou 10 000 pokutou. Půjdeme k soudu a o čem ten soud bude mluvit a z jakých lidí se bude rozhodovat. Bude jich samozřejmě spousta, ale našel jsem tyto nejčastěji odkazované. První, kde se týkají NDAček. Máte-li ve smlouvě o důvěrnosti tato dvě slova, každé jednotlivé, tak to jsou slova, která můžou být nejdražší ve vašem životě. Znamená to, že pokutu zaplatíte víckrát. Já tady prozradím důvěrnou informaci a zaplatím 100 000 pokutu, pak to řeknu na ulici, zaplatím to po druhé. Řeknu to někde dál a po třetí, po každé, když se to podaří dokázat. Bacha na každé jednotlivé. V business světě se tohle často používá jako taková tvrdší verze NDAčka, taková, když toho svého partnera chci mít víc na úzdě. Čili když podepisujete NDA, dávejte si pozor na to, jestli to tam máte a jestli je to zdůvodnitelné. Navíc někdy to každý jednotlivý v tom business světě znamená, že pakliže já nevím, prozradit něco do zákaznosti, tak je to krásko. Že? Přesně tak, přesně tak. Jsou to dvě slova, které se můžeme skutečně prodražit. Druhá věc je naopak příjemná, to je zásada přiměřenosti u NDAčka. Jestliže jste
poslanec, berete 100 000 a máte pokutu 50 000 za únik informací, je to přiměřené. Jste-li dobrovolník, pracujete zadarmo a prozradíte něco, máte za to 10 000 pokutu, je to nepřiměřené. Tečka. Je to logické, je to takhle morální a podle právníků, kteří se na to dívali, tak je pravděpodobné, že soud k té NDAčce, k tomu NDAčku jakožto k nepřiměřenému prostě vůbec nepřihlédne a nebude to brát úvahu. Čili tímto jste do určité míry chráněni. Ale zase, jak tady říkal pán, když člověk něco podepíše, tak by to mělo být, ne, to jste neříkal, by to říkal kolega, že by to z jakéhosi hlediska správnosti mělo být v pořádku. Opusťme se od NDAčka a podívejme se na míru vynaloženého úsilí. Co to znamená? Řekněme, že jsem někde si nenápadně ofotil smlouvu a budu tvrdit u soudu, že se to stalo náhodou, že jsem smáčkl tlačítko na print screen a pak mi to děcko přeposlalo někam jinam a ta smlouva byla zveřejněna. No dobře, můžu tuhle obhajobu udělat, ale ve chvíli, kdy jsem ofotil 50-stránkovou smlouvu, tak to slovo omylem už před nikým neobhájím, už jsem vyvinul úsilí mnohem větší na to, aby ta informace unikla, a toto se také při rozhodování bere v úvahu. Čtvrté hledisko je celkem jednoduché, rozsah logicky uniklých informací. Když šlohnu databázi dobrovolníků a zveřejním x tisíc mailových adres a telefonů, je to něco úplně jiného, než když postnu jednu mailovou adresu a telefon do nějakého fóra na Facebooku v časové tísni. Pomluva. Dá se ta informace vykládat tak, že pomlouváme paní Jechovou? Tam je hledisko toho, jestli člověk mluví nebo nemluví pravdu, ale i na to je třeba dát si pozor a ověřovat si zdroje. Takže další takový háček. Tam je to trestní právo. Tam už jsme v trestním právu, přesně tak. Ale že jo, stejně jako revizní technici, zastupitelé jsou tu a tam jednou nohou v kriminále, je dobré vědět, že něco jako trestní právo existuje. No a poslední věc je, jak byla data chráněna. To v případě, že vám uniknou bez vašeho vědomí. A tady se oslým ústkem dostávám k počítačové bezpečnosti, které budou věnovány poslední dva slajdy. Je zase rozdíl, jestliže jste byli obětí cíleného hackerského útoku a prostě jste se v rámci své odbornosti tomu nemohli bránit, protože nejste počítačový odborník, aspoň předpokládám, že ne všichni jste. A je rozdíl mezi tím, jestli jsem v hospodě nechal otevřený notebook s osobními daty a odešel si ven zakouřit a vrátil se zpátky, nebyl tam notebook, anebo si to někdo stáhl na klíčenku. Takže zabezpečení dat je potřeba věnovat velkou pozornost. Dotazy? Jste ještě pořád se mnou, fungujete? Můžu jít na počítačovou bezpečnost? Dobrý. Já jsem ITík, takže teď se rozjedu, takže teď si neodpočinete. Ukládání dat. My jsme na tom prvním slajdu s paní Jechovou měli to, že si zastupitel může vybrat, jestli ta data uloží někde, bylo to tam vlevo dole, data pro pozdější použití. Ve skutečnosti to není až tak úplně pravda, o tom nerozhodujete, o tom za vás rozhodují už dnešní chytré mašinky. Ta data se ukládají pořád, neustále někam a je spíš složitější o ně přijít nebo je nějakým způsobem smazat, než je uložit. Aby jsme se mohli podívat na počítačovou bezpečnost, pojďme si aspoň rekapitulovat, kam všude se v současné době data ukládají a jaká mají ta jednotlivá úložiště specifika. První věc, kde se data ukládají, jsou v zařízení. Tady v tom notebooku, v mém chytrém telefonu, v jiném chytrém telefonu, prostě fyzicky tam ve formě nějakých elektrických nábojů jsou. Typicky si zeditujete dokument ve Wordu o nějaké smlouvě a uložíte si ho na počítač. Důležité je vidět toto. Když mažete ten soubor, a především se to týká operačního systému Windows, když ten soubor mažete, tak on se nesmaže, on se vám přesune do koše, to asi víte. A když ho smažete z koše, tak on se taky nesmaže, akorát ho nevidíte. Odborník si ho dokáže obnovit, čili když se někdo dostane k vašemu počítači, tak si ho dokáže s tama aspoň částečně vytáhnout. Na konci přednášky vám ukážu odkaz, kde si můžete najít programy, které vám pomáhají bezpečně odstranit soubory z vašeho počítače. Existují i nějaké varianty pro mobilní zařízení, ale ty jsem do toho nezahrnoval.
Čili pokud máte opravdu super citlivá data, pokud vašimi zařízeními procházejí smlouvy, které pak tam nechcete mít, tak zvažte tyhle ty shreddery, tyhle ty diskartovačky počítačových dat. Druhá věc, která je dobrá vědět u zařízení, je, že si dejte pozor na to, když to zařízení vyhazujete i do kontejneru. Je pořád plné vašich citlivých dat. Zkuste ho podle návodu výrobce zresetovat, vymazat z toho, co jde. To zařízení je tolik, že nemůžete povídat o každém zvlášť. A pokud jste extra paranoidní, tak prostě vemte hard disk vašeho počítače a provrtejte ho dvakrát vrtačkou, to už je poměrně bezpečné. Jo? To samé pro mobil. Cloud. Všichni ví, co je cloud? Ty internety. Někam, na Google Docs, někde si uložit dokument, aby se k němu dostalo nevšad. U cloudu je potřeba říct, že ve chvíli, kdy si uložíte data do cloudu, za tuto pohodlnost platíte tím, že se v podstatě zdáváte kontroly nad tím, kdy ta data budou smazána. Někde tam jsou a je to jenom o důvěře k provozovateli toho cloudu, že neuniknou. Máme základní cloudy, které jsou Google Documents, máme pirátský krásný cloud mrak.pirati.cz a pak máme tuny dalších cloudů od Microsoftích až po úplně obskurní. Google Docs jsou laicky řešeno v pohodě, je na ně spousta paranoidních názorů, že z nich můžou unikat data. Kdyby to tak bylo, tak business svět v podstatě nefunguje, protože jsou tam miliardy dokumentů v tuhle chvíli. Pirátský mrak je samozřejmě úplně nejvíc v pohodě. A co se týče ostatních cloudů, tak si dejte pozor na to, že když ta data strkáte do nějakého cloudu, tak byste měli vidět, komu to patří, protože ony fyzicky stejně leží na nějakém počítači. A kde ten počítač je? Je v zabezpečeném datovém centru? Nebo leží v Agrofertu? Nebo je to nějaký kluk, který má firmu a jakože cloud a ten počítač leží v garáži přikrytý starýma novinama, kde se může někdo vloupat kdykoliv a odcizit všechna vaše data. Čili u cloudu opět vybírejte s rozvahou, nestrkejte data do všeho, co vám o sobě řekne, že je cloud, a povímejte radši známé a ověřené. Pirátský cloud je v podstatě pro NDA informace. Tak si nebyl úplně stejný. Nevím. Netuším. Stejně nebezpečný jako každý. No, jakože tím pádem to jakoby předávám nějaký, který jsou mimo ten Kluci z toho technického oboru mají podepsaná poměrně přísná NDAčka, as far as I know, a to zabezpečení berou vážně, to je všechno, co k tomu můžu říct, ale jak moc je to NDA bezpečné, fakt nevím, to je otázka na Andreje Ramaševického, který má ten klad na starosti, takže zkusím se ho zeptat a doplnit to do toho, ale v tuhle chvíli neodpovím. Pozor na mail, protože v mailu máte, když vám přijde dokument v doručené poště, když ho smažete v koši a když ho odešlete, tak ještě v odeslané poště. Kromě toho kopie těch mailů máte někde ve svém počítači nebo zařízení, které používáte, a zároveň leží u vašeho poskytovatele mailové schránky na seznamu na Google nebo tak, čili de facto v cloudu, čili jenom toto k mailu. Taky si můžete vymyslet, že si dáte zálohu těch dat na USBčko nebo na nějakou paměťovou kartu nebo na něco takového, to je poměrně slušný, bezpečný způsob. Jenom pozor na to, aby vám pak někdo to USBčko doma nevzal a nedal si na něho tři fotky a nešel si to vytisknout do fotolabu, protože tam to strká do cizího počítače a od té chvíle nemáte kontrolu, co se s těmi daty děje. Je dobré mít vyhrazené médium na data citlivá a to mít trošku pod kontrolou. No a poslední forma důvěrných informací je papír, a zde jenom připomenu, že existují věci, jako jsou skartovačky, a že před každým domem, kde je popelnice s papírem, tak občas vidíte bezdomovce, kteří to vybírají, a ve chvíli, kdy vyhodíte 20-stránkovou smlouvu, jakože ji nepotřebujete do popelnice, tak už zase nevíte, kde ta data můžou skončit. U ukládání dat opět je potřeba být paranoidní. Poslední, co chci dneska říct, jsou zásady za zabezpečení počítačů. Když máte data v cloudu, tak my jako hackerovi, vezmu to z pozice toho zlého, stačí dostat se někde k vašim heslům, trošku to zjednodušu, a můžu si prohlížet všechna důvěrná data, a pak už je ta odpovědnost velmi nejasná, kdo za to může. Samozřejmě ten hacker, ale vy naložili jste vy dostatečné úsilí na to, abyste je zabezpečili. Čili zásady, které tady vykládám, vás rozhodně neuchrání proti cílenému hackerskému útoku. Není to tak, že bych vaši pirátskou pomocí tohohle zabezpečil proti útoku ponorky.
ale je to podobné jak nošení ochranné přilby na pracovišti. Zabezpečí to nejhorším úrazům a věcem z nedbalosti a zbytečnosti a dostatku času. Čili pojďme se podívat na těchto 7 jednoduchých zásad, které byste měli dodržovat, když pracujete s počítačem, ať chcete nebo nechcete. Používejte dvoufaktorovou autentizaci neboli dvoufázové ověření. Kdo ví, co je dvoufázové ověření či dvoufaktorová autentizace? 1, 2, 3 pro ostatní je to, že se přihlašujete zjednodušeně řečeno kromě jména hesla i ještě SMS-kou, podobně jak potvrzujete bankovní příkazy. Přihlásím se jménem hesla internetové bankovnictví, ale na bankovní příkaz mi musí přijít kód speciální, jednorázový, který tam zadám. Proč je to dobré? Protože ve chvíli, kdy vám unikne přes veškerou péči heslo, tak pořád ještě nemá hacker vyhráno, protože k tomu potřebuje fyzicky mít váš telefon, anebo aspoň základnovou stanici, kterou odchytí SMS-ku na váš telefon přicházející. Takže dvoufaktorová autentizace, prosím vás, zapněte si ji všude, kam můžete, na všechny ty google-ovské účty, na seznamovské účty, kde to jde. Je to sice otravnější, ale stojí to za to. Samozřejmě všichni máme někde nějaká hesla a je důležité používat správná hesla a nepoužívat špatná hesla. Správné heslo je heslo náhodné, posloupnost náhodných znaků, všechna ostatní hesla jsou špatná. Proč? Protože existuje věc zvaná útok hrubou silou, která může prostě jednoduše vyzkoušet všechna nejznámější hesla, zkombinovat je s náhodnými čísly a písmeny a prostě vyzkoušet, jestli se to náhodou netrefilo do toho hesla, které máte. Takže když si dáte heslo Hanka, Hanka 1, nebo Hanka super, nebo Hanka vykřičník, tak pořád je to pro útok hrubou silou celkem sranda. Existují sofistikované programy, kterým zadáte pár informací o uživateli a on zkusí z toho vydefinovat hesla, která jsou pravděpodobnější typicky datum narození. Že? Takže používejte opravdu náhodná hesla, namačkejte si na klávesnici náhodné znaky, větší, menší, a to heslo si někam zapište. Než se dostanete tomu, kam budete ukládat, Další důležitá věc, abyste ta hesla měnili. Nejenom mezi službami, ale také čas od času. Ono totiž, když používáte všude stejné heslo, stane se co? Stane se to, co se stalo při prvním úspěšném útoku hnutí Anonymous na jednoho z amerických, tuším, že kongresmenů, nebo to byl dokonce chlapí, který pracoval v FBI. A to byl chlap, který měl stejné heslo asi k 5 nebo 6 službám. Jedno z něho vytáhli social engineerstvím a pak si otvírali jenom jednu jeho tajnou stránku, mailovou schránku, facebookový account a všechny další za druhým a byla z toho velká aféra. Když se hacker dostane k vašemu prvnímu heslu, tak první, co udělá, je, že si ho vyzkouší na všechny služby, které patrně můžete používat. Měňte prosím hesla. Nefunguje ani takovéto pseudoměnění, že budu mít jedno silné náhodné heslo a dám si za něho příponu, třeba FCB pro Facebook, Google pro Google, SZN pro Seznam. No, jo, už vidíte to, už to máte pattern a už tak to dokážu přijít, když budu chytrý hacker. Takže opravdu jediná rozumná obrana je náhodnost. Pak vám můžu ještě říct jednu drobnou fintu, kterou tu náhodnost můžete obejít, ale řekněme, že náhodné heslo. No, čímž pádem skončíte u toho, že budete mít x náhodných hesel ke každé službě jiné, když budete následovat tyhle dvě dobré rady a co teď s tím, kam si je uložit. Nejjednodušší volba je použít nějaký password manager, to znamená programek, který má jedno centrální heslo, které si zapamatujete a v něm si ty informace ukládáte. Zase na konci přednášky bude odkaz, kde se dozvíte víc i seznam nějakých password managerů. Můžete použít jinou variantu, vzít si třeba paměťovou kartu, tu si zaheslovat a na ní si hesla ukládat nebo v nějakém zaheslovaném souboru a tu kartu si nosit všude sebou a v případě ohrožení spolknout, jak se píše ve špionážních románech. Takže i toto je varianta. No a pak existuje prostá jednoduchá věc, papír. Prostě ty hesla si napsat na papír, ten si srovat do ruličky a dát ho někam, kde ho nikdo v životě nenajde. I tohle z toho může fungovat. Záleží na vašem vkusu, ale rozhodně nedělejte to, že si na ploše Windows napíšete, vytvoříte soubor hesla TXT nebo hesla XLS a tam to dáte. Prosím? No právě, že ne. Když na chvilku necháte počítač otevřený, tak se vám vždycky kouknu na plochu a je.
Není to tak úplně pravda. Tak, tolik heslů. A teď ještě dvě věci ohledně best practice a jedna speciálka nakonec a budeme končit. Samostatné účty na vašem notebooku. V rodině spoustakrát se používá jeden notebook pro tatínka zastupitele, pro babičku, pro dcerku a mají jeden společný účet. To je špatně, protože přijde babička, něco přetáhne někam jinam a průšvih na světě. Takže nelitujte toho času, vytvořte každému členu rodiny, který má používat váš počítač, pokud to musíte mít jeden zvlášť účet a prosím vás, pak si šifrujte složky, ve kterých máte důvěrná data. To šifrování na Windows, opět se bavíme jenom o Windows, funguje tak, že každý z uživatelů má svoji šifru a nevidí navzájem svoje data, čili se dostanou jenom šifrováním. Na Linuxu to funguje trošičku jinak, ale kdo používatel Linux, tak víte jak. Sklápět výkop. Naposled se mi podařilo zahlédnout hesla asi k 15 kamerovým systémům na jižáku, prostě jenom tím, že jsem se díval u vedlejšího stolu, jak ten technik odešel se vyčůrat a vrátit se zpátky v hospodě. Prostě to nechal otevřené. Tak a co s tím? Vyfotíte si to, nebo si to stáhnete v chvilku, než se vrátí zpátky. Vždycky, když odcházíte do počítače, zaklapávajte výkon, nastavte si, že se vám v tom chvíli ten počítač odhlásí, nebo operační systém odhlásí, no a pokud se vám nechce vrzat s výkem, tak se naučte klávesovou zkratku, je to Windows klávesa, takový ten čtyřlístek a k tomu L. Když si to teď zmáčknete, odhlásíte se, automaticky zamknete to, je to rychlé, účinné. No a poslední varianta je phishing. Kdo ví, co je phishing? Wow, dobrá znalost. Takže pro ostatní. Vypadá to asi takhle. Ivan Bartoš vám pošle pozvánku k editaci dokumentu odborné požadavky na ministry. Vy si je rozkliknete, je to na Google, přihlásíte se svým googlovským účtem, nahrajete si to, v průběhu nahrávání to spadne, tak tu stránku obnovíte, přihlásíte se znova, načtete si to, dáte mu tam nějaké poznámky. Odhlásíte se konec. Ve kterém okamžiku se stala chyba? Hned na začátku a v tom druhém bodě, přesně tak. Za prvé, neposlal to Ivan Bartoš, poslal to hacker, který dokáže nasimulovat adresu odesilatele. Odborník si toho všimne, laik si toho nevšimne, ale dá se to nasimulovat. Můžu vám poslat mail, který bude vypadat, že je od někoho, od prezidenta Galaxy. Za druhé, ten link nesměřoval na Google, ale směřoval na přihlašovací stránku, která patří tomu hackerovi, ale vypadá jako googlovská. Čili vy tam zadáte jméno, heslo, odkliknete to a to jméno, heslo se uloží do databáze hackera. V té chvíli mám vaše jméno, heslo na Google. A pokud nemáte dvoufaktorovou autentizaci, to znamená potvrzení SMS-ku, tak jste v loji, protože mám přístup k vašemu Google účtu. Abych tohle zamaskoval, vytvořil jsem další stránku, která udělá pseudonahrávání dokumentu a pak tam zobrazí tu stránku, ups, něco se pokazilo, přihlašte se znovu. Vy na to kliknete, už vás přesměruji zpátky na Google, tam už se normálně přihlásíte, jste na dokumentu a všecko funguje, nevšimnete si, co se stalo. Ivan o tom nebude vědět, vůbec se nedozví, že někdo manipuluje jeho jménem. Vy, pokud jste like, si toho nevšimnete, jediný, kdo si všimne, je Google, že mu bude přicházet několik přesměrování pořád ze stejné adresy. I to se dá trošičku obejít, ale jo, chápeme ten princip. Phishing se to jmenuje, protože to slovo se podobá phishingu jako rybaření. Prostě odešlete mail na spoustu lidí a nikdo se nachytá. Tohle je hrozně obtížný útok a špatně se identifikuje. V odkazu, který vám dám za chviličku, je odkaz na krásné video chlapíka, který na PyConu v Ostravě a je to člověk, který dělal v bezpečnostní firmě, rozeslal mail 70 svým kolegům, jestli se nepletu, a měl 70% úspěšnost. Jeho kolegové z bezpečnostní firmy zadali heslo na falešnou stránku a ještě lepší, když zjistili, že to heslo nefunguje, tam dal fintu, že to napsal login incorrect, tak zkusí, OK, nefunguje, tak heslo na Facebook taky nefunguje, tak heslo na Seznam nefunguje. Takže díky jednomu mailu a jedné falešné přihlašovací stránce dokázal od pracovníků bezpečnostní firmy získat neuvěřitelné množství hesel. Opravdu pozor na phishing. Obrana proti tomu je taková důsledně sledovat v adresním řádku, na jakou doménu se přihlašujete, protože pochopitelně jako hacker si... To je vždycky vidět. Drobná obrana je ten zelený zámeček. Jako hacker mám malinko horší přístup k tomu zelenému zámečku, ne, že by to nešlo, ale
radši se budu snažit vyhnout, když tam není, je to velké varování. Ale prostě, když tam vidíte, že je to Google login s tvrdým ipage.com, tak to je sakra blbě. Jo, ale u složitějších adres tam může být překlep v jednom písmenu, jednička za velké L, nevšimnete si, je to obtížné. Člověk musí být ve střehu a jak ten chlapík ve videu, na které vás odkážu, povídá, jemu stačí uspět jednou, než to vy musíte být úspěšní pokaždé. Tak, skončili jsme báječně paranoidně. Já vám děkuju za pozornost. Všechno to, co jsem tady dneska říkal, je na této adrese, to na této nebo na bitli pirátů v průvodce po galaxii. A tam je rozšířená verze této přednášky, jsou tam odkazy na tools, jsou tam odkazy na ty programky na mazání, je tam odkaz na video a především je to PET, čili editovatelný dokument. Já budu velice vděčný, když tam doplníte to, co vám v tom dokumentu chybí, kdy to bylo jenom ve formě otázek. Pojedne ještě o tomhle, pojedneme o tomto. Děkuju za pozornost, to je všecko.